Rádi bychom vám představili novinky SolidWorks verze 2022. Pojďme se společně podívat, jaké novinky přináší tato verze v oblasti výkresu a detailování. Novinkou verze 2022 je nově možnost vytvořit oříznutý pohled s pohledem alternativní polohy. Na výkrese máme pohled, ve kterém je vytvořen i alternativní pohled polohy. Naskicujeme oblast oříznutí a aktivujeme funkci oříznutý pohled. Jak můžeme vidět, tak pohled se oříznul a pohled alternativní polohy zůstal zachován. Další novinkou verze 2022 je možnost v předurčeném pohledu nastavit trimetrickou a dimetrickou orientaci nebo rozvinutý pohled. To je užitečné, pokud vytváříme šablony výkresu, které mají obsahovat konkrétní pohledy. Máme ve výkrese konkrétní předurčené pohledy. Poslední předurčený pohled bude rozvinutý tvar. Aktivujeme předurčený pohled. Zvolíme jeho pozici a v panelu orientace zaškrtneme možnost rozvinutý tvar. Nakonec celý výkres uložíme jako šablonu. Přejdeme do dílu a zde zvolíme možnost vytvořit výkres z dílu. Vybereme šablonu s námi nastavenými předurčenými pohledy. Jak můžeme vidět, automaticky se vytvoří požadované pohledy, včetně rozvinutého tvaru. Ve verzi 2022 prošlo velkou změnou uživatelské rozhraní pro vytváření geometrických tolerancí. Nové uživatelské rozhraní nás krok za krokem vede během tvorby tolerancí. Před sebou vidíme uživatelské rozhraní, na které jsme zvykli ve verzi 2021 a starší. A zde vidíme nové uživatelské rozhraní tvorby geometrických tolerancí. Máme více možností nastavení geometrických tolerancí. Můžeme velmi jednoduše přidávat další tolerance a taky je jednoduše odstranit. Díky této novince můžeme velmi jednoduše vytvářet složité rámce geometrických tolerancí. Novinkou verze 2022 je možnost přepínat kóty oblouku a kružnice přímo z kontextového panelu nástrojů. Klikneme na existující kruhovou nebo radiální kótu. Otevře se nám kontextový panel nástrojů a zde můžeme přepínat mezi poloměrem, průměrem nebo lineárním průměrem. Tato možnost je dostupná v dílech, sestavách a výkresech. Další novinkou verze 2022 je upravená možnost zobrazení čar ohybu ve výkresech. Ve verzi 2021 jsou čáry ohybu závislé na skicách, takže když ve výkrese skryjeme skici, tak skryjeme i čáry ohybu. Ve verzi 2022 jsou čáry ohybu nezávislé na skicách. Když tedy skryjeme skici, tak čáry ohybu to neovlivní. Čáry ohybu mají vlastní tlačítko pro skrytí a zobrazení. V zájmu snadného použití bylo upraveno rozhraní pro tabulky kusovníku. Trojšipka pro rozbalení nebo zbalení kusovníku nyní zasahuje přes celou výšku tabulky kusovníku. Verze 2022 má rozšířenou podporu tabulky přířezu v tabulkách kusovníku. Vidíme před sebou sestavu skládající se ze svařovaných konstrukcí. Přejdeme do výkresu tohoto dílu. Podívejme se první do vlastností dokumentu. Zde v záložce kusovníku dochází ke změně názvu jedné z funkcí. Funkce kombinovat položky seznamu řezů v BOM bez ohledu na profil, pokud byly délky sjednoceny, byla přejmenována na kombinovat položky tabulky přířezu o stejné délce s různými profily. Přejdeme do samotné tabulky kusovníku. Možnost detailní tabulky přířezu je nyní dostupná pro všechny typy kusovníku. Dříve tato možnost byla dostupná jen pro odsazený kusovník.
Dále můžeme v odsazených kusovnicích rozpustit řádky na úrovni dílu, a to automaticky nebo ručně. Když použijeme pozice, tak vlastnosti pozice odpovídají propojenému kusovníku. Dříve se pozice aplikované na těla patřících pod svarům objevily s hvězdičkou, nyní mají odpovídající pozice. Nakonec tu máme ikony v tabulce kusovníku. Ty nyní odpovídají ikonám použitých ve Feature Manageru. S verzí 2022 přichází možnost vytvářet symetrické lineární kóty průměru, které potřebují jen jednu stranu odkazové čáry. Prostě můžeme dělat poloviční kóty průměru. Na pohledu vřezu máme kótu největšího průměru a chceme přidat poloviční kóty dalších průměrů. Aktivujeme možnost symetrická lineární kóta průměru. Zde máme dvě možnosti. První z nich je možnost samostatný. Zde budeme vytvářet kóty jednu po druhé. Vybereme tedy entity v pohledu pro vytvoření kód. Jak můžeme vidět, velmi jednoduše vytváříme poloviční kóty průměru. Druhá možnost je více. Zde vybereme společnou osu a poté vybereme všechny průměry. Je to takové kótování od společné osy. Symetrické lineární kóty můžeme vytvořit i k virtuálním vrcholům. Nově můžeme ve verzi 2022 v MBD pomocí DIM Expertu vytvořit úhlovou kótu. Kóta může být doplněna o námi požadované informace, popřípadě může být zatolerována. Geometrické tolerování pro DIM Expert v MBD zahrnuje nově možnost určit normu pro tolerování geometrických tolerancí. Pokud vybereme normu ANSI ASME Y14.5 nebo ISO, můžeme také vybrat datum vydání normy. Toto byly novinky v oblasti výkresů a detailování. Podívejte se na naše další představení novinek SolidWorks 2022.